Tyhle Minecraft YouTube Shorts musí vidět prostě každý. Děkuji za video. Proč ten Herobrine má jako červený oči? To je docela divný. Od kdy má Herobrine červený oči? To je sus, to je Among Us Herobrine, nebo proč má červený oči? To je Among Us Herobrine, že jo? Já to jak nedokážu vysvětlit. A tenhle týpek mu dal enderpearlu, aby utekl. To je docela hodnej týpek, on pomáhá. Hoď to ven, pojď. Hodil to ven, paráda. Co udělá teď? What? To vytváří most, děláte se mě srandu, to je hustý. To je mega hustý. To je strašně dobře udělaný. Utíkej, odpal to, paráda, zdrhej dál. Tak, skoč dolů, utíkej, utíkej. Co dělá tady? Těží diamanty. OK. Oni ho šikanujou, on se ho zastane, ten je hodnej. Každopádně ten týpek, co to hraje, vypadá divně. On vůbec nejíbe hlavou, co vykraftil, počkat, co vykraftil. Co to vykraftil? Co to jako vyrobil, nevím, co to vyrobil, vypadá to hustě. OK. To je vysavač? To vysaje barák, ne? What? Jak to udělal? On je prostě ten barák nasal do malé kostky. Dobrý prank. Herobrine? Co tam dělá Herobrine? Má červený oči. Co to těží diamanty? A co dělá? Někam utíká. Vleze do portálu, tady to musí přeskákat. Tak, přeskákej to. Hop, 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 hop. A skočí dolů. Tak, co bude dělat dál? Tady skočí taky dolů. Co to bylo za portál? Běž, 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 creeper, pozor, chyť ho! Skočí dolů, let's go. Tady do díry a tam je pes a ten píše, že vypadám cute. Jo, vypadám cute. Tady je Herobrine a nějaký další entity, oni před nima utíkají pryč. On to zastaví, on se obětoval. Odejde zabít. On má stejný skin jako já, what? Oni ho tady oživujou, oživí ho nebo ne? Žiješ, kámo? On umřel. On se obětoval, aby je zachránil, to je fakt hezký. Ale je to zároveň smutný, je to zároveň hodně smutný. Co je tohle? On má golden apple, dej si golden apple, kámo, dej si golden apple. Kdo je zabil? Kdo je zabil? Herobrine, on má Herobrine? Co si vybereš, diamanty nebo Herobrina? On to Herobrina podkopal. Měl jsi vybrat Herobrina, kámo. A kvůli tomu zaplatil smrtí. Liška ho zachránila, jo! Liška se ztratila, on je ve vězení. A hlídají Herobrine. O můj bože, tak tohle není dobrý. Co bude dělat? Co bude dělat? Co bude dělat? Zachrání nebo ne? Dá tam vodu. To bylo cool. On se vystřelí. Nice, to vyjde. Počkej, to bude fungovat. Bam! What? To bylo dobrý. Herobrine nás hodil do lávy a Lišku zachránil. Paráda, dobrá práce. Oni tady zase ti diamantiáci šikanou normální lidi, oni mají prostě full diamond. On je zachránil, let's go. Oni mu odemkli nějaký vault. To je banka, nebo co to je? Co to je za místnost? What? On je zachránil, oni ho zhodili do lávy. Tady je srdíčko z netheritu. OK, je tady to fakt hodně netherit. Pak tam jsou netherstary a diamanty. Ten týpek ale spí, aby se neprobral. Bacha. Skočí do vody a chce se odpálit pryč. On jde už po něm, on už je po něm. Vyjde to? Nice, vystřelil se někam vysoko, co jako dělá, kam jde? Kam jako utíká do lávy, co bude dělat v lávě? U, má tajnou místnost. A dá si to rychle do Ender Chestky a teď ho může zabít, je mu to jedno. Herobrine tě sleduje, jak ho jako sleduje, co to znamená? What, jak jsi tam dostal? Může si vybrat buď to diamanty, zlato, anebo Herobrine, co si vybere? Herobrine? O, what? Herobrine si to s ním vyměnil a teď ho podkope. To ně není vůbec hezký, ne počkat. To bylo překvapení, tak nakonec mu dal dárek, vidíte? Co mají tady, někdo po něm střílí mezi tím, co sklízí obilí. Co bude dělat teď? Jo, jim se rozsvítil oči, to byl Herobrine, utíkej. Utíkej, skočí dolů. What? Tam se prostě objeví most, jak tohle dělá? To nechápu, to nechápu. Zdrhej! Rychle, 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 ten most se musí objevovat rychleji, Herobrine jde po tobě. Ten moc spadl, on spadl do lávy, jak to? Co je tady? On začal hořet. Utíkej, utíkej. Vyplujeme nahoru. On honí toho týpka, co mu ukradl věci, dožene ho nebo ne? Dobrá otočka, dropper, paráda, tady vyskočí. Zatáhne za páčku. On mu otevřel dveře. On ho zavře do klece, nekam utíká, jak to udělal. Zdrhej, chyť ho, on se vypálí pryč. On jde s ním super. Kam vyletěl? Ne, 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 on mu utíká. Ne, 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 on mu utíká, chyť ho, děj, přidej, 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 proč mají 999 levelů, to je divný. Každopádně přidej, ať ho chytneš, ne?
Zaber do lávy a je mrtvej. Já doufám, že jo. Herobrine těží diamanty. Ne, to není Herobrine. Počkat, je to Herobrine, nebo proč jsem furt mění oči? Je to Herobrine. What? Jak to udělal? On mu dal krumpáče, za to mu všechno proměnil na diamanty, to je od něj fakt hezký. Co dělají tady? Co to je, to je Herobrine Entity a to je Herobrine Red Eye? On je na bedroku, uprostřed netru. Co mu udělají, zhodí ho do lávy, že? Co jinýho od nich čekat, co jinýho od nich čekat? Počkat, ne? Dali mu nějakou kejfku, kde jsou jenom diamanty a krumpáč, paráda. A utíkej tam, OK. Tam je Herobrine. A on zavřel tyhle ty rytíře do vězení z obsidianu. Co udělá s tím psem? To je nějaký jeho pes, nebo co to je? Láva, pozor! Co je to za týpka, nějaký redstone man, nebo tak něco? Vzal si elytru. Udělali kanon, on se vystřelí nahoru, ne, ten pejsek umře. To pejska to zabije, nebo ne? Nezabije, nice! A jsou venku, jdou zabít toho Herobrinea, asi ne, co, utíkají radši pryč. Creeper, pozor, on mu zachránil život. To byl Herobrine, co za to udělal, že mu zachránil život? Dá na něj poušť a dá mu nějaký speciální krok, který promění všechno na emeraldy, nice. Co dělají tady? OK, někam utíkají, kam jako utíkají? Kam jako utíkají? Co to jako bylo? Oni tancujou? Je mu hoří oči? Teď to nějak spojí? Proběhne na druhou stranu, má diamanty. Teď to nějak spojí. Proběhne na druhou stranu, má diamanty. OK, napojí tu cestu. Hodí diamanty, paráda. Ono podkopal. A zase má strašně moc diamantů, ten Herobrine je občas i hodnej. Ne, nepodkopávat Herobrinea. Jsou tam skeletoni, proč to udělal? Proč to udělal, to se ti nevyplatilo, kámo. To máš za to, tohle jsi neměl dělat. Co dělají? Musí osvobodit někoho, zvládne to nebo ne? Zvládne to nebo ne, uvidíme. Jak to udělá? Skočím dozad. OK, dám mu dozad. Nažene na sebe a mezi tím je osvobodí, ne? Jo, odpal to, dělej. Odpal to. Tak a může ven, utíkej Herobrine, utíkej. Dobrá práce. Rychle, tam už na vás čeká kůň. Co je tohle, co to je za mutanta? What, proč je všechny zabil? Jak je to dobrý, že zabil, mu zachránil život. On zachránil život tomu vesničanovi, to je Herobrine, že jo? To je Herobrine, já jsem to věděl. O můj bože, každopádně Herobrine je občas i hodnej. A vy klikněte dole na tlačítko lajka a nakupujte na bouchaš.cz.